Lidi, vítám vás u nového videa. Co točíme dneska je, že se nám prostě nefungoval nám zvuk, takže jsme celou dobu hráli a mluvili jsme úplně zbytečně. A skoro půl hodiny nový záznam je úplně na vyhození, takže abych vám řekla, hrajeme Animal Hospital. A můžeme jít a ještě budete kouknout na druhý puzzle tady Verčem, tak taky označím dolů do pořádku, abyste věděli. Tak můžeme na to tak. Já možná abyste já to budu mít možná trochu, když to řeknu přeřvaný, nebo ne? no, spíš jako, že to budu mít, že se mi to sekne, protože to nehrání musím to tam si mi ta hra. Ale to se nebude poznat, když tak to nějak upravím. A můžete mi rovnou do komentářů napsat, jestli se vám tyhle videa budou líbit, protože klidně by se mohla koupit jako zestovka. Když to řeknu jako zestávka jako online. A já bych mohla začít, jestli byste měli zájem o třeba kvůli vám se stáhnout Toka Boka, Minecraft nějaký, nebo Brawl Stars, nebo Roblox a nic jiného mě zatím nenapadá. A třeba v Robloxu si můžeme udělat i třeba sraz. Jo, to asi jo. Takže, a ještě máme to rozdělené, takže den... no prostě, aby jsem vám to vysvětlila. Jak to hrajeme, tak jeden tak Verča. Aha. Ona se stará o pacienty, pardon, a já se tady v kanceláři obsluhuji tady zákazníky a musím je rozeznat, jestli je to tak monstrum nebo normální člověk. Takže to je normální člověk, takže ho můžu registrovat a dát mu cedulku. A to je jeho jmenovka a teďka půjde, že do místnosti číslo 1, je kdyby na pokoj číslo 1. A ještě se může stát, že na stropě bude mít očička a tam se teda nemůže koukat na strop a musíme se koukat jako dole, nebo nemůžeme vidět strom a potom může být ještě pod posterou, protože přítelky takže teďka jsme vzali a dali jsme to do té mašiny, aby jsme zjistili, co potřebuje na vyléčení. Já prostě pak skočím. A spíše mi někdy jako pomáhá on potřebuje bylinky a to vše. Můžu je vzít? Máme. Tam já jsem udělala dvoje, nekecám. Dobrý, já to budu hodit do koše, jo. Tam máš lidi, jako... Jenom jednoho, protože oni chodí jen po jednou. To ti nevyšlo. Co? A znovu. Takže. A tady bude otevřený shop. A tam potřebuji boty, protože pokud jak chodí pomalu. I ten šnek někdy chodí rychle, a čekám na to, až oni vypadnou ten nejhorší. Ano, přijdu. A jo, a ještě bude mít vlastně kamery, ale teď je nemáme. Já to jen budu zatím čekat, takže toho všemu jen stačí dělat. Teď potřebuji zapojit nahrávání. Já to zatím obsluhovat a jsem to dělala. Takže já to mám, mě to prostě hrozně baví. Nebo když se vám to mění na monstrum, se vám na monstrum, a jestli jich to až z oka. Tak do očí. Tak se oni pokorají.
už můžeme jít, protože už jak kdyby vyléčený. A teďka jde doktor a ten nám prostě... Já mám čekl. 7 mentality. Jojk. A on nám prostě řekne, jak jsme dopadli a co se stalo dneska dělo. Takže doktor Harlow, sorry, skladám. Harlow. Takže už mohli otevřít shop. Nevím, co to jako znamená, ale tady moje angličtina je na úrovni 5letého dítěte. Proč zavíráte? Já nezabírám. Já vám vždycky zavírám. Tak nashledanou. A teďka nám tady vyskočila, co jsme dělali. Pacienty byly 2, anomálii 0 a zabitých 0. A máme excellent. Takže 63 A dnes je dál lepší. Máte, paní, díky, takže nic proti, ale prostě Prostě tako co je, buguje a kamery budou nejvíc. Vidíte ty kamery? Aha, tak oni na kamerách teď pojde, tak to je ten druhý. tak jde další. Tak už jdeme. OK, Suzuki. A taky se může zdát, že nám tady vyzvat takový zelený kytel, nebo jak to mám říct, a taky, že nám může onlet a musíme... Neříkej mě, zvoní to nevyzvratí, ono se to normálně udělá na zemi. No, já nevím... Suzuki, to by Suzuki. Suzuki. Není to spolupráce se Suzuki. Nemáme žádnou spolupráci. Ano, bohužel. Yeah! Viděli jste toho černého kurzu? No, ten mě půjde zabít. A ten mě straší, jo? Ten mě prostě nemá rád. Já nevím, co jsem mu udělala. Haha, na mě nevyskočil nikdy. Já vždycky jsem ho tam viděla, vždycky se... Halo, šup. Když mi přijde další pacient, to se vám obslouží. Jo, a tady se nám dělá kasička, kdyby jsme měli málo své jako mentality. Oh! Doběn a na studanou. Rychle security. Hej, příště Co měl? prostě černý oči. A jo. A tohle je syn doktora. Jak to víš? No, tak je to pál. A vy I jste don't know. Oreo. My name is Oreo. Já jsem máte rádi. Oreo, tak dejte do komentářů. A ty potřebuješ, jo. Tak já se omlouvám, že mám nějaký jako blbosti, ale... 2 serupy? To je ona. To je normálně 90 minut. To by někdo mohl přijít? No, nebo jestli někdo nepřijde, tak ho přijde, ale no. Až obchodíme všechny. Ten je to je bambi. Bambi, ale to není bomba. Medicína. Doktor is
doktor is arriving. Thank you. Prostě přichází náš doktor. O, dovnitř. A nás nic nejde. Já nevím, ale já jsem viděla zajímavých u některých lidí na videích, že prostě když byli venku na tom blikání, že je to zaujalo. Jo, a teď nám otevřel obsudek. Takže rychle, já říkám to, co máme za známku. Exam. No. A DNA, aby to měla rychlejší. Což to? Hele jo. Vyčkám vlastně na ty boty a to Oh, wow, já guys. to uklidnit. Guys. Ale jakože můžu se tady chovat slušně podle mě, protože máte tam dostat, takže to nejde. Ježiš, já mám málo. Tohle. 30. Teď na mě oba koukají. Já se radši vezmu kafe. Čau. Ahoj. Já. Dostanete oba hubičky. Je kouká. Já opěvu. No. Obaj Aishi. Kolik přijde? To je ten doktor. Nejdu za ten tam. Takže tak. Jsem docela unavená, protože jsem za dnešek nenaspala ani 5,5 hodiny. No, ty jsi naspala toho. Ty jsi tam No. No. Je nějak tak 4. To nevím, jak Natka bude pryč, protože tam tady dělali jen neplech. Takže moja... Tak se omlouvám, se tady podvozívat nebo něco. My jsme natáčeli 2 filmy. No, dotočili jsme ze Star Stable takový menší filmík, jaký bude na hodně dlouho, a ještě než se stíhat, taky bude na hodně dlouho, takže někdy se můžete na něj možná těšit. Oznámím vám to někdy, až bude hotový a budu to tam už moc vydat. Vlastně máme 2 filmy, ale jeden není dotočený a bude se... No, ten je jen části, protože pak to vůbec nešlo, se to začalo obou sekat a prostě padalo. Ne, a teďka mě skolaboval pacient, takže já ho musím rychle vzít a běžím na někam. Já jsem se lekla, že to chce, aby jsem ho dala do koše. Já jenom, proč do koše? A dobrý, už je, já mu vezmu, hej, já to přijde. Já se jdu podívat, jak je na to malé jízdička. Já se zdravuje a jdu rovnou obsloužit. Tak jako na stranou, jako říkám, a vás fakt pouštím nejde. Jdu se podívat na kamery, jestli vypadá. Jo, 3 věci teďka. Tak se pojím zapas. Už odchází pacient. Jo, tak tady už někdo až na to není. Tak, Ne. tak já už můžu jít. Tak naschle. Ty máš pěkný knírek. Uka. A ono úplně. Obsluhuješ? Toho. Barne. Rybarne. To je barne. Barne. Nedávej mi moc. Kolik máš? Nedávej mu to kafe. On se ti stejně neodmění. Já už jsem mu to párkrát dala, nic mi nedal.
A jen prachy? No. Jdi do kavárny. Až vystaráte. Vůbec. Já jsem květinka obecná. Já žiju jako exotická exotická květina. Krásná květina. Sap, sap. Mně se líbí, je prostě půlka. To jsou zvířata, proč nemá osa? Má denčák čas? Nemá. Taky no. Tak každý králíček nemá ocásek. Ty máš ocas. Spíš oni ho mají vždycky schovaný pomalé. To není králík. Ale je to micka. No, To je jedno, tak mu ho někdo utrhl. Tomu nasně. To nemůže. Jen se teď má, že když houbičkou utíráš to nádobí. Nebo okno. Jo, taky mu se dobře guys protáčela hlava. Tak Jsem tady pořád, no? lidi, omlouvám Dělej, nepovídejte a dělejte, dejte mi to. se. Zase jsem musela znovu natáčení a vypnout. Teda vypnout a zapnout. Protože jinak by se mi bavila celá hra. A jen mi přišlo na natáčení, ale je tam všechno v pohodě, ale prostě dalo se vidět. A hlavně když chci točit přes sklo, tak to je nejhorší. Ale jinak je to docela dobrý. Doufám, že jede dobře, protože můj mikrák je podle mě bude asi blbě nastavit. A do prči. Anomálie! A do prči. Guys, pojďte se kouknout. Hop. Utíkej! Dobrý. Zmizeli. No nic. Už vím, že se k ním nemám přibližovat. Proč ti to bylo? Ne, jenom že utíkej. Tak on ti to radí, ona je to na tebe asi jenom hodí. Aspoň jedna hra na mě odne. Ty ti radí. No dobrý, poslední zákazník. No, já můžu za chvíli, protože chybí 9 odběrů, takže bych to chtěla dosáhnout. A možná by bylo už pak to odhálkou a možná na streamech. Ale jen možná, a nebo jinak budu prostě zahálená. Podle toho, jak se bude dařit. Dělá se mu něco, nebo mi deration? Pardon, neumím vysvětlovat. To není. Já už můžu jít k tobě. Já jdu na 7, si tam. Dobrý. Ty jdeš na 7? Já jsem na 7. Hodně. Já jdu si na zrobit. Kapačky mu musím dát. A ještě tam mám do něj dát. Srdíčko. Já jdu, to mi nehodí. Jako tím srdcem? Jo. Já si povím, že hrozně to překliknu. No, protože já jak jsem vždycky hra, na všechno, prostě. Tak je tak, Já jsem nikdo nepřichází. protože už shit tam jsou. No, Mám ho tady už nechat? jo. Ne, tam máš ten... Já jdu za tebou. A na druhý. Pomoc? Mě to nic, ale ne. Jo. Jsem svatá. Kapky. Beru a... Já kapačky a masku.
Říkám, že beru ice. Já kapačky. Helu, A jo. helu, a můžu mít. Docela. Už jdem. Dejte nám naše penízky. Money. Always money. Já bych dala poslední šichtu a ukončila bych to. Aby to zase nebylo zdlouhavý, protože už to má 21 minut nahrávání. Jo, poslední šichta. A jestli tam budou ty boty, tak nebo naštvu. Nebudou. Jak to víš? No. Teda, snad budou. Já jsem myší. Byly 3 a nemále. Good. Jsou? Jo, Já. už nejsou. Ale byly. Já tady můžu koupit Lidi nám toto. ještě 2 nebo 1 hru. A toto. No, Ka. takhle. Já jsem si koupila taser. I'm happy. A na tebe to nebudu zbytečně používat. Já se nepamatuju. Na té pohodě. Kolik máš ty? A životu? Kdo si dal kafe? No, dobrý, mám se ochraně. Dobrý. Tak já mám u sebe meškavé. Dobrý, No, já můžu pít jednou. Běž opravit tady druhou kameru. U nich. Pojď na kamerka. Prosím, dokument. jedeme, ty pacienti jdou rychle. Jdou o něco rychlejš? Nevím. Jinak, Tak dám. Jak mají už botičky všichni. chodí rychle. Jdeš na jedničku? Akorát, já mám tady kapsulu. Ale to roste milý, jak všichni mají modrý botičky. Ale jsou slušně vychovaný, nemají je na posteli. Skip, nechci dostat. Tam byla to monstrum černý. S červenýma očima a s tím obřím Prosím, usměvem. uděláš jedničku, já teď hraju na... Promiň. A já jsem mladá. Bliká. Ale já musím zavřená. To je jedno, nemusí. A taky nechci zavřít. Vás mi tak solidně nejde a nebaví mě. Dobrý, no. Jednička. Jo, monstrum, takže to by hladko zabrali. Au. Au. Teď protáčí hlava. Denny, Jep, 8, rychle. už to zmizelo. Nedělej jedničku nebo 7. Proč? Protože ty musím udělat. Vany na konce Hany a Hany? Je Hany? Okay. Tady ty. Nechte, ať budou. Tak ty brýzany. A mám ho tady už teda nechat. A jedničku můžeš udělat. Já jdu obsluhovat, že tady pána, nebo paní, nevím, nerozpoznám. Dobrý. Oskýna kamera je zase down. Dobrý. Jdu obsloužit ten zbytek. Ty mi spolu udělala? Já jsem nechala jedničku, protože jsem měla člověka. Já jsem dělala tu 8. Jo, proč? Ne. Kafe. Je. Ty to taky nikomu ale nechuť, jo?
Zase? Ty entity malinky? A jo, konečně nějaká fotka zašuměna. A tohle je taky náznak, že je to špatný. Velký špatný. A na kamerách je ale v pořádku. Dobrý jen. Dobrý jen, dobrý jen. Ne. Co? Jo, ale tam mě chodí na to červený. Přeskoč tu celou postavu. Jo, takhle. Já musím na ty... Parkírovka. Jo. Ale na to pak nejví, takže... No netuším. Takže. A teď tam jde ten. Room 5 ti tam jde jenom jako kamarád. Nebo chápem. To skvělý, tak bacha, ať vás něco nesežere. Děká. Děká? No. Už odbytalo? Yep. Kámo, jestli vás tam něco sežere. No to sežere! Monster! Já ho jdu zabít. Room 5? Mamo! Jo. Co děláš se nedu? Ale teď byl úplně v pořádku. No, víš proč ona chvíle ta přišla? Po tou postaví. A. Room 6. Room 6. Lidi, já se omlouvám, jestli vám vyskočilo okýnko, ale zase jsem si nehlídala čas. Lidi, chápete, že on tam jde, ten tupec, aby si nechal sežrat. No jo, no. Jdeme si zahrát? Jo. Ale ona myslím, že někam jela. Pardon, lidi. A to budu... Lidi, pamatujte. Možná to je poslední zásadní. Ta šesta? Další. Fire! Fire. Periknu sebe. Dobrý den. Nemůžu říct jeho Dobrý. No já potřebuji krémík. Pardon, já jdu pro krémík. Bude taky krémík. To je poprvé, co nám semka někdo přiběhl takhle jako hořelovej. To vždycky nám buď až na pokoji začal hořet. Dobrý. Já Ten taky. slz ani nemusím uklízet, on se uklidí sám, jo. Jo? Jo. Já jsem ho chtěla uklidit, najednou se prostě vyplatil. Jo, no nic. Taky tady toho, já se nejlíp bojím, že jenom na mě vybavila, měla se stát taková příšerka. Příšerka SEO. Dobře, ale to je zase jiný případ. To je, tak budu, Dobré, poslední zákazník. Ne. Teď nám přilítnou... No a co? Jestli... Kámo, řekni, že tam je kafe. Yep. To se 24, jo? Proč musíte furt točit na mě? Pořád, ty jsi doktor? Proč to je Já jsem dva? Na jakém si... Kámo, stane si z tebe nějaká přišla, já jsem zde. Já jdu na 6. Aha, no tak. Myslím, že jsou všichni. Proč je ti ta 4? Je tam nějaké... Dělej 4. Já se jdu o jedničku postarat. On potřebuje víčka. Dobré, hotovo. Ještě někdo?
Už nám odchází patky. Poslední. Mně se líbí, jak ty lidi jsou tak čistotní, že i když mají botičky, tak se je sundají. A nenesí je na postel. Fakt. Jo. Jo, mám už toho. Ne. Vypadni. To bylo Daj. 6. Okay. Semka, takže doufám, že to zvládnem. Takže mám jen... Lidi, tak tohle s vám musím natočit na 100%. Jo, a já taky. Takže prostě si vezmu... On už zdrhá a Papa. teď se vypaří. Jo, on zaběhl. A už nám jede sanita, já zavřu, aby nám to nezavazalo. A může mít na to. Jdu do 5. Ne, špatná strana. Jdu do 7 teda. Hanem. Dobrý den. Máš šanci udělat všechny. Jenom teď s časomírou. Kapačky, bandážek a kapačky. Utíkám do 5. Davej. Sorry? Jo, dobrý, 5 je hotová. Já se omlouvám, Jdu do že 3. to pokazím, ale já hrozně nespanikařím. Dělám tu manažeru, s tím se Bylenky, metky. Bylenky. Ne, Jsi to pokazala? ne, já ani nějaký týpek. Dobrý, to ale tam. Mě nezamře. Entita. A oči. Kapně jenom. Kapačky. Dělej, rychle. Bacha, utíkej. A dej mu to a... Rychle a nalekej se. Ne. Žije? Žije. Já nevím. Jsou všichni v pohodě, mám jít na nějaký to? Já to jako... Na 2. Jo. Na druhé straně jsou všichni. Bacha na 1 nebo kolikátka to je. Na 1 jsou oči a postel. Už je to všechno v pohodě. Dělám 6. A 2 hotová? Není. No, říkám, že dělám... No, mě nemusíš. Si děláte 1. Teda srandu. Ne 1, pardon. Jdu za ním. On zase vyvolává duchy. To si ze mě dělá srandu. Já mu ty svíčky zabavuju. No teď jo, já musím zabavit. Opatrně. Hlavně. Ty se si nechala chytit. Pomoc! Já ti nemůžu nějak pomoct. Tak, kde je to kafe? No, já mám jen 12. Já mám 4. Guys, tohle asi byl úplně poslední den naší práci. Že? Ty se oživuješ. To je ta otázka. Mám 12 den. No. To mě štěstí. Jsem na 8. Vidím. Já na 6. Dobrý, zvládáš? Jo. Já mu dám srdce. Janušky. Zvládli jsme. A 6 už by měla být hotová. Jo? 6 se léčí. Všecko hotový. Když se bude další kafe, zamlouvám se, ale se nevadí.
No nasíhat. Ještě jeden pacient. Lidi, tak to bylo nejvíc. Co chceš? Kenny! Co? 8. Já ho jdu tejznout. Promiň. Já jsem to pokákla. Jednou. Já jsem zabila. Jednou. Já jsem myslela, že tejznu to monstrum, ne jeho. Jednou. Už nám jde doktor a... Pojď za mnou. Pojď do naší kanceláře. Se rozloučit. Takže guys, tohle by mohlo, jako bude všechno pro dnešní video. A pak můžeme natočit další, co se nám to bude líbit. A u příštího videa. Ahoj! Ahoj.